V Revitu máme dva plechy, každý z nich má jiný materiál, jiné rozměry, jinou tloušťku, ale hmotnost jako takovou nám tady nezobrazuje. K tomu využijeme Dynamo, kde Dynamo si najde kategorii plechu, to znamená konstrukční přípoje plechy, připraví si sdílený parametr pro hmotnost, kterou vloží do té kategorie konstrukčních přípojů pro plechy. Najde si objemovou nebo najde si materiál plechu, ve kterém vyhledá objemovou hmotnost pro každý plech zvlášť a vypočítá na základě objemu a objemové hmotnosti samotnou hmotnost toho plechu, kterou zapíše do námi vytvořeného parametru hmotnosti. Jo, to znamená, pokud to spustím, tak mě to proběhne a do každého toho plechu se mi zapíše hmotnost na základě materiálu, jeho objemové hmotnosti a objemu toho materiálu, to znamená objemu toho plechu.